Ahoj, tak vás zase vítám u mě doma. I když doma, zase na terase. A to proto, že nás dneska čeká druhý díl filmu o mém výletě do Kalifornie. Tak jestli jste neviděli ten první díl, tak se na něj určitě mrkněte. No a každopádně si užijte ten díl druhej. Tady je. Malé město s 90 tisíci obyvateli žije hlavně z turismu, zemědělství a manufakturní výroby. Přesto má svoje vlastní mezinárodní letiště, ale hlavně kilometry krásných pláží. A ještě jeden čtyřnohý kamarád. Tenhle mi je přeci jenom trochu bližší. A vyrážíme do Malibu. Kdybyste náhodou projížděli přes Pacific Coast Highway ze severu směrem dolů na Los Angeles, tak určitě se v Malibu zastavte a speciálně doporučuji restauraci, která se jmenuje Malibu Farm, je přímo na mole Malibu Pier a je dobrý počítat s tím, že se tady trošičku zdržíte, protože vždycky tady je fronta. My sice dneska nemáme úplně parádní počasí, ale když svítí sluníčko, tak je tady opravdu nádherně. Malibu Farm je restaurace, která vaří samý zdravý jídla, jako třeba cuketový špagety nebo špagety z dýní. Tahle ta restaurace fakt stojí za to. Tak dobrá zpráva, počasí se konečně začíná trošku probírat. Dlouhá cesta před náma, tak frčíme směrem na Vegas. No a nás ve Vegas dneska čeká koncert Matta Gosse a zítra máme ještě show Davida Copperfielda. No a potom pozítří pak se budeme sunout směr San Diego, pak zpátky do LA a návrat domů do Prahy. We'll be right back.
Tak včerejší koncert Metagose v Las Vegas dopadl tak, jak dopadl. Přišli jsme si pro vstupenky na pokladnu, tam cedule, že koncert je z důvodů, které nemohou ovlivnit, zrušen. Tak si tak říkám, ještě, že jsme nejeli do Vegas jenom na tenhle jediný koncert, protože bejt turista, který jede na koncert zpěváka třeba z Evropy do Vegas a tady na místě zjistí v den koncertu, že koncert je zrušený, tak by byl asi fakt hodně naštvaný. David Copperfield snad dneska večer od 9:30, tak držíme si palce, aby to dopadlo. David to zvládnul a my taky, a proto můžeme vyrazit směrem na jih do San Diega. San Diego je druhým největším městem v Kalifornii a sousedí s Mexikem. Je taky sídlem hlavního štábu amerického námořnictva. Na naší cestě po Kalifornii jsme se dostali do San Diega, do posledního města, ve kterém strávíme dvě noci celkem. Tohle ta loď za mnou, tak to je US Midway, muzeum amerického námořnictva tady v San Diego, protože San Diego je možná úplně nejvíc vojenské město ve Spojených státech amerických. Je tady strašně moc vojáků, tak uvidíme, co se nám podaří natočit. Ještě jednu věc byste o San Diegu měli vědět. Přímo v centru města stojí velký mezinárodní letiště. A tak místním obyvatelům běžně přímo nad hlavou lítají velký dopravní letadla. Tyhle tři proletěly nad centrálním Balboa parkem během 5 minut. Dorazili jsme právě teď k hotelu Del Coronado, což je hotel, který byl postavený v roce 1887 ve viktoriánském stylu a je to jedna z největších amerických dřevěných staveb vůbec. A jestli ty přemýšlíte nad tím, proč jsme zrovna u tohohle hotelu, proč jsme přijeli zrovna k hotelu Del Coronado, tak já vám ten hotel ukážu a schválně, jestli poznáte, odkud ten hotel znáte. Myslím, že fanoušci už budou určitě vědět, jestli jste viděli film Někdo to rád horké, tak ten se natáčel právě v tomhle hotelu. Zajímavý taky je, že před několika lety byl tenhle ten hotel na pokraji krachu, že málem zkrachoval. Pak ale přišla společnost Hilton, koupila ho, rekonstruovala a dneska je tenhle ten krásný hotel jedním z nejdražších vůbec v San Diego a okolí. Takhle vypadá interiér hotelu. Velkou část ostrova Coronado, kde právě stojí hotel Del Coronado, zabírá vojenská základna. A proto se může stát, že i v tomhletom videu občas uslyšíte prolítat kolem třeba vrtulník, který přistává na nedaleký základně. Jdeme se podívat na pláž. Naši návštěvu San Diega zakončíme v oblasti La Jolla. Asi už chápete proč. La Jolla je totiž domovem desítek lachtanů, ke kterým můžete normálně přijít. Thank you.
Jenom si musíte dávat pozor. Lachtani jsou dravci a můžou vás pokousat. No ještě předtím, než se vypravíme pryč z Ameriky, tak jsem se nachystal ještě pár takových bodů, o kterých bych vám chtěl říct. Takové moje poznatky z Ameriky. Věci, které mě zaujaly, které jsou úplně odlišné od toho, jakým způsobem fungují v Evropě, natož pak třeba v České republice. První věc, o které budu mluvit, tak ta se týká nás řidičů. Běžně naprosto na křižovatkách tady najdete dopravní značku, stopku a pod ní nápis All Way. Všichni ze všech směrů mají stopku, musí zastavit a první projíždí křižovatkou ten, kdo přijel dřív. Zastavíte, zpomalíte, rozhlídnete se a pak teprve jedete dál. Vždycky. Naprosto bez problému. Alespoň tady. Teď několik věcí, které se týkají jídla. Je pravda, že v Americe je jídla hodně. Všeho je tady hodně. Takže když jdete do restaurace, objednáte si burgera, dostanete v tom obrovský kus masa, strašnou spoustu zeleniny. Když si objednáte těstoviny, třeba s mořskými plody, tak těch mořských plodů tam je snad půl kila. Kolikrát si až říkáte, že tam by toho mohlo být možná trošku míň, radši bych si dal víc těch těstovin. Tady se prostě nešetří. Nešetří se vůbec ničím. Bohužel Američani nešetří ani s ledem. Když si tady dáte pití s ledem, tak si můžete být jistý, že nedostanete kolu s ledem, ale dostanete led s troškou koly, nebo led s troškou vody. Další věc, který jsem si všiml, která se týká jídla, tak ta mě překvapila docela hodně, protože Američani jsou zvyklí jíst všechno se vším. Není nic zvláštního, když půjdete do nějaké restaurace a uvidíte tam Američana, jak si dává palačinky se šlehačkou a k tomu si dá párek, vajíčko, slaninu, OK. Problém je v tom, že oni ty párky jsou schopní namáčet do té šlehačky a takhle to prostě jíst. Nevím, neskoušel jsem, třeba je to dobrý. Když už jsme v těch restauracích, tak jedna z věcí, která je taky typická pro Ameriku, tak je spropitný. Když jdete do restaurace, automaticky očekávají, že spropitný dáte, a ne malý, protože spropitný se tady pohybuje dneska už mezi 15 až 20% z té částky, kterou platíte. Dejte si pozor na jednu věc, všechny ceny, které jsou všude na cenovkách uváděné nebo v jídelním lístku, tak jsou bez daně. Takže dostanete ve finále účet, na kterým máte cenu jídla, tak, jak jste si ho objednali podle jídelního lístku, k tomu máte připočítanou ještě daň a k tomu se očekává, že dáte spropitný. A jak jsem říkal, ne malý, 15 až 20%. Dobrá věc je, že Američani vám přímo na účtenku napíšou, kolik dolarů je to konkrétní spropitný, že 15% dělá tolik dolarů, 18% tolik dolarů, 20% tolik dolarů a vy zkrátka dobře jenom napíšete částku. Přesto přeze všechno, že Američani jedí opravdu hodně a všeho dávají hodně, tak musím říct, že není úplně pravda, že by Američani byli tlustý nebo vyžraný nebo něco takového, jak se u nás říká. A právě naopak, mám pocit, že Američani čím dál tím víc sportujou, běhají, jezdí na kolech, na inlinech, na různých těch prknech. Myslím, že doba, kdy Amerika znamenala tlustá ženská, tlustý chlap, už je trošku pryč. Na druhou stranu je pravda, že jsem se pohyboval jenom ve velkých městech. Takže bych řekl, že to bude asi hodně podobně jako třeba u nás. Velký města, tam se sportuje, snažíme se žít nějakým způsobem zdravě. Menší města, tam se na to asi tolik dbát nebude. Američani jsou naprosto normální. Možná k tomu, jak dneska vypadají Američani, přispívá i existence obchodu, o kterém jsem se chtěl zmínit. A to je řetězec obchodu, který se jmenuje Whole Foods. No, je to v podstatě obrovský supermarket, kde ale najdete jenom čerstvý a zdravý věci. Takže něco jako kdyby Sklizeno, tak jak ho známe v České republice, mělo obrovský market velikosti třeba Teska. Proč tohle není u nás? A jdeme nakupovat. Jedna věc, kterou by ocenili určitě hlavně ženský. Tady v Americe, když jdete nakupovat, tak naprosto běžně mají zaměstnance, který vám za pokladnou naskládá vaše zboží do vaší papírové tašky. To znamená ty těžké věci dolů, lehký nahoru, šoupne vám to do košíku a vy vlastně se nemusíte vůbec s ničím starat, nějaký to rychlé skládání věcí, nákupu do tašky, abyste to co možná nejrychleji stihli, protože pokladní vám tam pípá jako zběsilá, tak jako u nás. Tohle tady prostě neexistuje. Když ten chlápek tam náhodou není, tak vám ty věci do té tašky naskládá sám pokladní. Parádní. Co se týče nákupu, tak ještě jedna věc. Amerika je neskutečná v tom, co tady můžete koupit. Tady je prostě úplně všechno. To je prostě neskutečný, co tady se dá všechno koupit. Za výrazně nižší peníze než v České republice. Opravdu o hodně levněji, v mnohem větší kvalitě.
velkou spoustu věcí prostě v Evropě, natož pak v České republice, vůbec neseženete. Pak už pochopíte, proč spousta lidí jezdí do Ameriky prostě nakupovat. A skončíme věcí, která se týká bezpečnosti. Američani hodně dbají na bezpečnost a každý, kdo má uniformu, má respekt. A tak každý člověk, který má nějakou funkci, která se jakkoliv dotýká bezpečnosti těch ostatních, má na sobě uniformu, obrovský zlatý odznak, na něm má nápis Guard, Security, Sheriff a vy takovýhohle člověka prostě musíte respektovat. Takže vzhledem k tomu, že stojím na hotelovém trávníku, kde se evidentně chystá nějaká luxusní předražená svatba, tak já se radši zbalím ty svoje krámy a pakuju se odsaď. To je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a ahoj.